Čau všichni, já jsem Martin a dneska vás vítám u dalšího dílu seriálu WhatsApp Foodshop, kde se podíváme na novinky z Foodshopu, tak pojďme na to. Začneme tady u eventů, hnedka zítra, tady 28.6. u nás bude probíhat release kolekce Adidas a Parley for the Oceans, což je firma, která se zaměřuje na čištění a ekologii oceánu jako takovej. Celá ta kolekce spočívá v tom, že se vylovějí vlastně plasty z moře, ty se potom recyklují a Adidas z toho vyrábí boty, které teda budeme zítra releaseovat. Vzhledem k tomu, že ta kolekce celá má hlubší smysl, tak chceme, abyste si potom něco zjistili, nebo respektive, abyste si z toho něco odnesli. Proto ten release jako takový bude probíhat formou testu. U nás bude vlastně instalace a zároveň na eventu na Facebooku budete mít informace, které si budete muset přečíst, naučit, potom dostanete test, když napíšete test správně, můžete si jít pro boty. Samozřejmě je to, kdo dřív přijde, ten dřív mele, bude to probíhat od 15 do 18 hodin. Když ten test napíšete špatně, můžete si ho napsat znovu, ale samozřejmě ochudíte se sami o sobě o možnost tam přijít dřív a tím pádem získat ty boty, protože se může stát, že je vyprodáme. Víc informací tady naleznete v eventu na Facebooku a zároveň zítra vlastně o celý té kolekci bude vycházet whitebox, takže tam se dozvíte veškeré informace, close look na ty boty jako takový, takže určitě se podívejte a dejte nám vědět do komentáře, jestli se vám to líbí nebo ne. A druhý event, který nás teď následující týden čeká, tady 3.7., což je v pondělí po víkendu, bude u nás ve Foodshopu kino. Bude se promítat takový klasický film o teniskách Slam Jam, myslím si, že spousta z vás ho zná. Je to vlastně film z dětství, který si určitě všichni pamatujeme, jak Jordan hraje basket proti kartunovým figurkám. Bude se to promítat u nás ve Foodshopu od 21.45 večer. Bude na vás čekat občerstvení ve formě limonád a popcornu, takže určitě přijďte, bude to super a můžeme se společně podívat na film. A přesuneme se teda k věcem, který máme online. Vypíchnul bych kolekce oblečení Half a Champion. Half klasicky prostě svoje skateové oblečení, jednoduchý střihy, jednoduchý barvy, jednoduchý designy, ale kvalitní oblečení, které si myslím, že nestojí hodně, takže určitě bych se na to doporučoval podívat. Zároveň kolekce od značky Champion, vlastně stejný střihy, ale tentokrát místo svého vyšívání takového toho loga, co mají, tam jsou vlastně ruský názvy, vypadá to trošku jako Gosha, myslím si, že pro ty z vás, kteří to sledují nebo mají rádi Gošu, tak je to dobrá levnější alternativa, takže taky určitě doporučuji zkouknout. Dále se na webu objevily tři další kolorveje Vans Authentic z kolekce Vans Vault, to znamená, že jsou Authentic OG, je to trošku jiný provedení, vyšší podrážka, bez proužku. Jsou to vlastně tři kolorveje, takový pastelový, dejme tomu, myslím si, že na léto super, jak pro holky i pro kluky, určitě doporučuji zkouknout a podívat se. A jako poslední bych rád zmínil New Balance model 247, kterých teď máme na webu taky spoustu, ve spoustu kolorvejích, je to hodně oblíbený model, myslím si, že je to takový simple runner silhouette, která si myslím, že je nesmrtelná. Tenhle ten rok to letí, tenhle ten model hodně letí za příznivou cenu, takže ten, kdo z vás schání poměrně hezký moderní boty za zároveň příjemnou cenu, které jsou i pohodlný, tak není nad čím váhat určitě tyhle ty pořídit. A přesuneme se k releaseům. 29., což je čtvrtek, jsou naplánovaný hnedka dva releasey. Ten první je Snakeskin Pack od Nike, kde budou Air Max 95 a 97, budou jenom online na našich stránkách. Zatím nám nepřišli, ale mělo by se to snad stihnout. Sledujte naše sociální sítě, všechno se dozvíte včas. Jak už jsem zmiňoval, budou jenom online, to znamená, že ani v Praze, ani v Bratislavě se neobjeví. Samozřejmě ten, kdo dřív objedná, ten dřív bude mít, takže určitě kontrolujte a sledujte. A druhý release, který je naplánovaný na čtvrtek, je taky od Nike. Jedná se o Nike VaporMax. Tentokrát v celočerným provedení, který už teda jednou vyšel, ale vychází teďko znovu. Bude to ta klasická silueta s tou obří bublinou po celé podrážce. Bude to v tom celočerném provedení. Myslím si, že se to vypadá hodně rychle. Budou jak v Praze, tak i online, pokud se teda něco dostane nebo zbyde na online. Takže určitě taky doporučuji kontrolovat a sledovat. Pokud nám přijdou, určitě se dozvíte, respektive pokud nám nepřijdou, tak se dozvíte, na kdy se to přesouvá, ale zatím by mělo být všechno podle plánu, takže super. A poslední release, který jsem se rozhodl zmínit, připadá na pátek, tedy 30.6. Jedná se o kolaboraci mezi značkama Naked, což je obchod z Kopenhagenu v Dánsku, jedná se o obchod, který se zaměřuje jenom na dámskou módu. Je to v kolaboraci s značkou Onitsuka Tiger, což je japonská značka bot, která později se vlastně přemigrovala nebo respektive rozdělila ještě na ASICS, který určitě všichni znáte. Spojili se na modelu GSM, je to model jenom teda pro dámy, jak už jsem zmiňoval, vzhledem k tomu, že Naked je jenom dámský obchod. Je to celorůžový model, myslím si, že dámám se to bude opravdu líbit. Je to hodně limitovaný, bude to jenom v Praze,
pokud teda něco zběde, tak to půjde online. Myslím si, že je to super bota, je to takový něco, co není ještě okoukaný. Onitsuka Tiger podle mě u nás moc nejede, ale určitě je to zajímavý spojení dvou značek, takže taky doporučuji si na to dát pozor a určitě pořídit. Takže určitě sledujte naše sociální sítě, pokud se něco změní nebo náhodou nějaký release nepřijde, všechno se dozvíte tam, na kdy to bude přesunutý, jak se to bude releaseovat a všechny tyhle ty podobné věci okolo. Příští týden už normálně se vrací Adam, takže se uvidíme s ním a to je ode mě všechno. Mějte se, čus.